Takže já vás zdravím všechny. Já se pokusím dneska něco natočit, abych vám něco mohl ukázat. Jedu momentálně pro papíry od profesního školení a na městský úřad pro termín zkoušek. Všechno to trvá strašně dlouho. Vlastně to bylo od v lednu, tak se řešilo první 3 týdny, jestli pracovní úřad bude vůbec vypisovat rekvalifikaci na Ečko a profesák. Takže tam se pořád nějak nemohli dohodnout. No, tak než abych čekal, tak jsem se domluvil se zaměstnavatelem, že si to udělám sám. Něco jsem si platil sám, něco mě přispěje zaměstnavatel, takže samozřejmě musím podepsat smlouvu, po kterou tam musím vydržet. Ale zase není tak dlouhá doba a já stejně nemíním nějak zaměstnání měnit, protože nerad tady toto dělám. Ono, kdyby v bývalé práci mě neudělali to, co udělali, tak bych tam asi dneska jezdil dál, jo, takže... Ale už je to tak, jak je to. Nicméně jsem docela i rád, že do Mosudu. Ne docela, ale jsem rád. No, takže já teďka jedu na školící centrum pro papíry o absolvování školení 140 hodin a pak s tam jdu na jeden úřad zaplatit poplatek a na druhý úřad domluvit termín zkoušek. Teď u toho termínu zkoušek to bude tak, že oni mají ze zákona měsíc na poslání toho termínu. Takže já si to musím domluvit, že si ten dopis vyzvednu osobně, protože další měsíc být doma, to se asi zblázním. Určitě každý ví, jestli se někdo dostal do situace, kdy práci neměl nebo nemohl sehnat a byl doma, tak byl z toho pomalu zoufalý. Já jsem zoufalý z toho, že to všechno takhle dlouho trvá. Prostě byrokracie. Nicméně těch 140 hodin vám za týden školení nikdo neudělá, jo? Takže je to prostě měsíc. No. Takže asi tak. No jinak Jářku, tady tahle ta sranda, vlastně udělání Ečka a profesáku školení 140 hodin, tak to vyšlo na nějakých 40 tisíc. Což zrovna malé peníze nejsou. A to jsem měl udělané Cčko. To Cčko mám od roku 2010. Takže s Cčkem je to takových 65 tisíc. Kdyby někdo chtěl jít jezdit kamionem nebo na velké auto a měl jenom Bčko, takže zhruba 60 tisíc. Teď pracák, když bude mít vypsané tady tuhletu rekvalifikaci, tak vám zaplatí, když nemáte Cčko, tak si myslím, že vám zaplatí asi jenom Cčko, Ečko a profesák sami. A nebo záleží, co, jak se s nima domluvíte. Není to levná záležitost. To je jenom tak na okraji, kdyby to někoho zajímalo. Když to budete dělat přes pracák, tak nepočítejte. Když to začnete dělat celé ICčko, Ečko, profesák, tak nepočítejte, že půjdete do práce dřív jak za 4 měsíce. To si myslím já. 5 měsíců. Protože mě tady tohleto trvalo, to jsem si zařizoval všechno sám a mě to trvalo měsíc a půl. No samozřejmě ty 3 týdny v lednu se čekalo na vyjádření pracáku, jo, ale jinak mě to trvá měsíc. No. Teď ještě bude
minimálně týden výměna řidičáku a teď uvidím, co mi řeknou na tom termínu, no. Za jak dlouho bude. Tak, jsme na učebně. Tady si vyzvednu papíry. Dobrý den, za paní Pospíšilovou. Jo, Pospíšilová je v terénu, ale zrovna někde. Aha, ona píše, teď zapisuje. Ona napisuje plyní, na ten plyní. Jo, já jsem domluvený, že tak před devátou si mám dojít kvůli profesáku pro papíry. A nechcete počkat tady? Ona tady chodí. Jo, dobrý, Gáčka. Tam si můžete na kafe. Jo, jasně. Dobrý, já počkám. Tady, když půjdete tak, tam je automat. Jasné. A na konec své uvidíte. Jo, dobrý, fajn. Jo. Tak, paní Pospíšilová je v trapce. Skočíme si pro cigára, dáme cigáro a hotovo. Že papíry mám a teďka musím najít ten druhý úřad. To je zkušební místo, řidičské průkazy, to bude tady. No a někam nahoru. Takže termín mi pošle do datovky a dřív než za 3 týdny to nebude, mě jebne. Jo, opravdu to není tak jednoduché. Termín na zkoušky, které ani budou trvat 15 minut, budu čekat 3 týdny. Ach jo. Co nám děláme nic. No a tady takhle to na úřadech funguje, no, pokud nemáte někoho známého, aby to šlo nějak urychlit, tak bohužel, no. Takže dřív jak za 3 týdny zkoušky dělat nebudu, a jak udělám zkoušky, tak teprve potom si můžu jít vyřídit řidičák. Ten řidičák to už je banalita, to si zaplatím urychlené, zrychlené vydání řidičáku a to on. A já to musím dělat v Břeclavi, protože profesák jsem dělal v Břeclavi, tak ho musím dělat na úřadě, kde jsem dělal profesák. Takže bohužel, no. Tam žádné známé nemám. Aby se za mě někdo přimluvil, abych dostal termín třeba hned zítra. Asi tak. Takže je jenom tady takové krátké video, kde jsem vám chtěl ukázat, jak to vůbec funguje. Tak se zatím mějte a děkuji všem, že se mnou jste a uvidíme se, co nejdřív to půjde. No. Tak zatím čau.